Dobrý den, dámy a pánové, dovolte mi vás pozvat do našeho hotelu Impur Prague. Náš třihvězdičkový hotel je situován v blízkosti metra Českomoravska a bezprostředné blízkosti taky máme obchodní centrum Harpa a O2 Arenu. Hotel Impur Prague vám nabízí ubytování v moderně zařízených prostorních a komfortních pokojích, každý ze kterých je vybaven ve zdravotním připojení na internet. Každý den od 7 do 10 rána se můžete u nás na hotelu pařeně snídat, jinak v okolí je spousta restaurací, kde by se dalo na obědvat nebo na večeře. A cesta do centra z našeho hotelu trvá pouhý 12 minut metrem. Na hotelu nepřetržitě funguje recepce, kam byste se mohli obrátit v případě nějakých problémů nebo dotazů. Vždy vám pomůžeme. Náš tým na vás čeká v našem hotelu Impur Prague a budeme si dělat všechno, abyste se byli s naším ubytováním spokojení.